Že dnešního dne kolem 12.30 hodin v Havřově Šumbarku na náměstí TG Masaryka došlo k loupežnému přepadení. Dosud neznámá žena vešla do jedné místní prodejny a prodavačku pobodala nožem a odcizila tržbu dosud nezjištěné výši. Prosíme veřejnost o pátrání při neznámé ženě. Podle očitých svědků jsme získali popis. Jedná se o ženu ve stáří 30 až 34 let, 165 až 170 cm vysokou, štíhlé postavy, krátce střížené světlé vlasy. Na sobě měla bundu či mikinu šedé barvy se zeleným pruhem na pravé straně a přes rameno nesla kašku tmavší barvy se zipem.